Vážené dámy a pánové, vítejte na stránkách portálu Toplektoři.cz. Portál Toplektoři.cz vám přináší nejširší možnosti pro uplatnění vašich lektorských nebo poradenských zkušeností. Je mi potěšením, že vás mohu v krátkosti seznámit se čtyřmi základními výhodami, které vám, jako lektorovi, spolupráce s naším portálem přinese. První výhoda. Získávání nabídek práce. Veškeré naše úsilí soustředíme na to, abychom získali co nejvíce klientů a tím pro vás co nejvíce nabídek práce. K tomu vedou dvě cesty. Buď si náš klient vybere vás jako vhodného lektora přímo sám na portále, nebo nám zašle svou poptávku a my vás jako vhodného lektora doporučíme. Naši klienti chtějí mít jistotu, že jsou jim nabízeni kvalitní lektoři. Proto prosím, počítejte s tím, že před zařazením do portálu musíte absolvovat přijímací řízení a že přezkoušíme vaše reference. Na druhou stranu je to jistota také pro vás, že jste v dobré společnosti kvalitních lektorů. Druhá výhoda. Průhledné podmínky a finanční odměny. Vaše prezentace na portále je zcela zdarma. Neplatíte žádné poplatky. I z tohoto důvodu, abychom my neusilovali o co největší počet lektorů. My chceme naši odměnu teprve poté, co vám zajistíme práci a zákazník zaplatí. Pokud se zákazníkem domluvíte sami, je naše provize menší. Pokud vám domluvíme práci my, je provize o něco větší. Většina fakturovaného honoráře je ale vždy vyplacena vám. Honorář, stejně jako studné podmínky a další významné záležitosti, jsou upraveny ve smlouvě o lektorské činnosti. Třetí výhoda. Soustředění na lektorskou činnost. Někdo, kdo si zkusil akvizici klienta, ví, jak je náročná. Chceme, abyste soustředili vaše osobní kapacity na to, co umíte nejlépe. Přesvědčit zákazníka odborností a realizovat lektorskou či poradenskou činnost k jeho spokojenosti. My si bereme na starosti marketing, přímé oslovování klientů, administraci školení i fakturaci. Můžete se tak plně soustředit na svou lektorskou činnost. Čtvrtá výhoda – zachování osobní svobody a nezávislosti. Pro některé lektory je to ta největší výhoda. Rozumíme vaší potřebě nezávislosti. Proto s námi neuzavíráte žádnou smlouvu, která by vylučovala vaši činnost například pro jinou vzdělávací společnost. Samozřejmě, že nás potěší, pokud budete pracovat především s námi. Pokud nebudete spokojeni s fungováním našeho portálu, můžete kdykoliv vystoupit. Vaše závazky se budou vztahovat jen na pokračování v činnosti u stávajících klientů. Vážené dámy a pánové, toto bylo krátké představení čtyř základních výhod, které vám náš portál přináší. Pokud máte vážný zájem stát se členem týmu Toplektoři.cz, prosím, zaregistrujte se na portál. Těšíme se na vás. A neváhejte, ať vám už neunikne ani jedna příležitost.